Nacházíme se v Černé v Pošumaví, v lokalitě Raclav. Připravujeme zde prodej první loděnice. Loděnice se nachází v blízkosti zhruba 50 metrů od písečné pláže. U loděnice je z betonových pražců udělán nájezd pro loď. V případě zájmu o tuto loděnici nám volejte na telefonní číslo 720 101 603 nebo e-mailem na mail info@lipnonemovitosti.cz. Případně se nám ozvěte přes formulář na našem webu lipnonemovitosti.cz. Děkujeme za shlédnutí našeho prezentačního videa.